dvojí přátelé, kamarádi, nožomilové a přírodomilové. Dnešní videjko bude tak trochu jiný, protože na posledním videjku jsem ukazoval nějaký nožíky tady u toho kromlechu, u tohohle kamenného kruhu, které je novodobé, je tady asi 2 roky, u bedlna. No ale byl jsem dotázaný kamarádem z Dánska, jestli je původní, jestli funguje a tak dál. A původní teda není, ale je moc hezký. Přesto u nás v České republice a v blízkém okolí je megalitických památek hodně, ačkoliv u nás byly hodně zlikvidovány církví, což se týkalo především těchto kruhů, ale i dolmenů a menhirů. Menhirů, čili stojících kamenů, dolmenů, to jsou takový ty dolmen, čili stolový kámen. Taky tady bylo hodně řad kamenej, který měli svůj energetický význam. Se všema tadyhle těma památkama se pracovalo energeticky a sloužili k různým věcem, ať už to bylo léčení, zasvěcování, různé možnosti komunikací a tak dál. Nejkrásnější a vlastně poslední velký menhir je u Kloubek. To je stéla asi 3,5 metrová na západ od Prahy u Slanýho. A původně to byla součást taky většího komplexu. Dost často se stávalo, že když vrchnost a církev tyhle ty kameny porazila, povalila nebo odvezla, takže je tam během chvíle zase lidi vstyčovali. A nebo taky je příklad, že si ty kameny církev přivlastnila a posvětila, což je krásný příklad na jihu Čech u Dolního Dvořiště u Hranic. Tam je vlastně svatý kámen, takže církev prohlásila, že vlastně se tam udála nějaká významná událost, nějaký zjevení svatý bytosti a tím pádem ten kámen je v pořádku a obestavěla ho, udělala tam kolem kapli a tak dál. Ale těchto těch příkladů je hodně hlavně ve Španělsku. Takže u nás jsou samozřejmě ty kamenné řady u Kounova, u Nečemic a menhirů několik set i zbytků kromlechů dají se najít. Hlavně v jižních Čechách. No a když už jsem tady u těch lokací, tak vlastně menhiry jsou po celém světě. Nejznámější ve Španělsku, v Portugalsku, v Anglii, ve Francii. To znamená jižní Bretaň, že jo, karnatský řady, tam je přes 4000 kamenů styčených na jednom místě. Stonehenge, o tom nemusím mluvit. A například v Portugalsku u Évory, u města Évora, je taky nádherný komplex několika set nebo určitě stovky kamenů, který tvoří kruhy. Říká se tomu portugalský Stonehenge. Prastará megalitická svatyně 5 až 7 tisíc let zpátky postaveno. Čili většina těchto kultovních a energetických staveb sloužila už dávno, ale potom to převzali samozřejmě i Keltové, Vikingové, další kultury, tak jak to bývá. Takže dost ukecaný úvod na začátek, ale jak říkám, dnešní videjko bude věnovaný megalitickým památkám, ať už těm minulým nebo současným. A taky trošku té historie a trošku té mystice. Takže zatím ahoj a jdeme na to.
Tak a tohle už je závěr dnešního putování po menhirech, megalitických stavbách, historii a trošetý mystiky. Tyhle ty megalitické stavbičky do přírody samozřejmě patří. A je celkem jedno, jestli tady byly před 7000 lety, nebo jestli je někdo postavil včera, nebo teprve postaví. Důležitý je, aby jsme chodili do lesa a byli jakž takž při smyslech. Takže kde jsme začali, končíme na nádherném místě u Bedlna. No a choďte do lesa. Bye bye.